Tady přišel čas na to, aby jsme vyhlásili vítěze všech her na Landcraftu, Vitalandcraftu Silesia, který se tu po několik dní odehrával. Vítězství, dobrý stokrát. Hej! A pohár za první místo. A vidíte, že Kováře ten souboj opravdu vyčerpal za druhý místo od Elšova předává Podlošku od Rejzeru. Petře, pojď. Toto je Petr mi dohrál první místo u Wakeline Masters z Velkých. LAN akce Intel LANcraft Silesia je definitivně u konce a máme tady organizátora, který se tváří docela dobře. Jaká byla tato akce z tvého pohledu? Já si myslím spokojený, na 90% úspěšná. Bylo něco, co ti dalo hodně zabrat, nebo všechno proběhlo v pořádku? Asi nejnáročnější příprava a během té akce už to bylo, myslím, všechno perfektní. Určitě organizace se povedla, to jsme viděli i my a co mohli naši fanoušci sledovat na našich stránkách. Jaké jsou teď tvoje další plány? Tak moje teďka plány jsou naložit do auta, osprchovat se, vyrazit domů a pak se možná trošku prospat, když to stihnu. No ale jinak asi tady se ptáš spíše na nějaký akce a takhle, tak plánujeme na od 30. dubna do 2. května ve Starém městě LANcraft Spring 2010 a samozřejmě pokud máte chuť, doražte, budete vítáni. Tak my už se teď těšíme určitě a poděkujeme za skvělou akci. Já taky díky.